Merlin je pravděpodobně ten nejmocnější a jeden z nejznámějších kouzelníků, kteří kdy žili. Co ale během svého života všechno dokázal? Byl jediným ze zmiozelů, komu záleželo na mudlech? A co po sobě zanechal? Merlin se narodil ve středověku, ale přesnější datum jeho narození nevíme. Jako mladý ale byl studentem bradavické školy, kde byl zařazen do zmiozelské koleje. Je možné, že ho vyučoval sám Salazar Zmiozel, ale to s přesností nedokážeme určit. Populární legendou je, že jeho hůlka byla z anglického dubu. To ale nemůžeme potvrdit, protože Merlinův hrob nebyl nikdy nalezen. Co už ale víme s jistotou je fakt, že Merlin se stal jedním z těch, kteří radili a pomáhali slavnému králi Artušovi. Traduje se, že mezi jeho rytíře kulatého stolu se dostal díky přátelství, které měl se sirem Cadoganem, na kterého o staletí později narazil i Harry, protože byl jedním z rytířů na bradavických portrétech. Sir Cadogan. How may I serve you, ma'am? Merlin byl velice talentovaný v sesílání různých zaklínadel a vysloužil si tak titul princ zaklínačů. Kromě toho také až nenáviděl černou magii a stal se tak nepřítelem Morgany Le Fay, což byla Arturova nevlastní sestra a temná čarodějka. Merlin také věřil, že kouzelníci by měli udržovat soužití s mudly a i proto založil Merlinův řád, což byla organizace, která propagovala práva mudlů a snažila se uzákonit zákaz používání magie proti nim. Další části Merlinova života nám jsou zahaleny, ale víme o spoustě věcí, které se děly po jeho smrti. Merlin měl jako snad ten nejvýznamnější kouzelník v historii řadu obrazů a minimálně dva z nich visely v Bradavicích a další byl ve Starostolci. Disciplinární řízení dne 12. srpna ve věci přestupků spáchaných Harry Jamesem Potterem. V Bradavicích ještě chvíli zůstaneme, protože zmiozelští byli obzvlášť pyšní na to, že ten nejlepší kouzelník v historii patřil do jejich koleje. Kromě toho, že se to úplně nezamlouvalo ostatním studentům, musím ještě zmínit fakt, že zmiozelští také často zapomínali na to, že Merlin bojoval za práva mudlů a poměrně razantně odmítal nadřazenost čistokrvných kouzelníků. Právě tato přesvědčení studenti koleje s hadem v erbu často vyznávali. Ještě než se podíváme na čokoládovou žabku nebo Merlinův řád, tak se zaměříme na to, jak to bylo s opravdovým Merlinem. Merlin, kterého můžeme znát z našeho světa, je také jen legendou. Je znám především jako čaroděj, druid a prorok z legend o králi Artušovi. Podle našich legend měl Merlin velice blízký vztah s přírodou a dokázal věštit budoucnost, ovládat počasí, měnit vnímání reality a číst myšlenky ostatních lidí. Všechny tyto vlastnosti jdou díky kouzlům zvládnout i ve světě J.K. Rowlingové, ale v tom žil Merlin během 10. století. V reálném světě pak legendy mluví přibližně o roku 500, ale jestli jsou tyto dvě osoby z legend jedna a ta samá, nemůžeme přesně ani potvrdit, ani vyvrátit. Schopnosti. Merlin ovládal široké spektrum magie. Už jsme se zmínili o kouzelných formulích, které ale i dokázal bez problémů sesílat bez zůlky, což svědčí o jeho síle. Je možné, že se jednalo i o autora odzbrojovacího kouzla, které později velice často používal Harry a křičet Expelliarmus jsme slyšeli i řadu dalších kouzelníků. Nesmíme ale zapomenout ani na možné ovládání starověkých run nebo věštění. Vy zase nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, aby vám už žádné další video neuniklo. V této komnatě budete zkoumat vznešené umění jasnovidectví. Merlinův řád. Toto ocenění dostávali kouzelníci, kteří udělali neobyčejné věci pro kouzelnický svět. Myslím samozřejmě v tom dobrém smyslu. Starostolec vytvořil toto ocenění na památku Merlina v 15. století a vznikly hned tři kategorie. Merlinův řád první třídy, druhé třídy a třetí třídy. Jaké bylo spojení s Merlinovým řádem, který pomáhal mudlům, nevíme. Bylo ale zřejmé, že toto ocenění často dostávali oblíbenci ministerstva kouzel. Cornelius Popletal si například medaily udělil sám sobě a dostali i například Peter Pettigrew nebo Arcturus Black, kteří si ani v nejmenším nezasloužili. Mezi ty, kdo si ale poctu zaslouží, patří pro první třídu například Albus Brumbál, Remus Lupin nebo Norvel Twong, který obětoval svůj život pro záchranu mudlovského dítěte. Jediným známým oceněným v druhé kategorii je Mox Scamander a u třetí třídy Merlinova řádu víme jen o Zlatoslavu Lockhartovi, jehož schopnosti asi vypovídají dost o tom, jestli bylo správné toto ocenění udělit. Zlatoslav Lockhart, nositel Merlinova řádu třetí třídy. Čokoládová žabka. Kratochvílí řady kouzelnických dětí bylo sbírání čokoládových žabek, na kterých se nacházeli známí kouzelníci. Sám Merlin si samozřejmě také vysloužil místo na bronzové kartičce u žabek. Idiomy. U Merlinova bousu. Ty musíš být Harry Potter. Ano, pane. Výborně, moc mě těší. Tuto hlášku určitě znáte všichni. Kouzelníci ji používají, když chtějí vyjádřit překvapení a taky i mnohokrát slyšel Harry Potter, když ho poprvé po jeho letech mezi mudly viděli kouzelníci. U Merlinových bousů. U Merlinových bousů. U Merlinových bousů. Všimli jste si někdy, že Brumbál a Merlin jsou si docela podobní? Je to podle vás záměr nebo jde jenom o náhodu?
Napište svůj názor do komentáře a pokud chcete zjistit, jak byl Merlin mocný oproti ostatním kouzelníkům, klikněte na video 7 nejmocnějších kouzelníků středověku a starověku, které právě teď vidíte na obrazovce.